Michal Otroupek, Mišo, co záda? Záda dobrý, výsledek taky dobrý, jsem skupenej. Ano. Rudolfe, co ty? Jo, super, skvělý závod. Perfektní starty, potom si čekal, že kde je osmička, Petr Smitka, že jo, se zohlížel. Jo. Vždycky mě překvapil. Takže pojedeš taky v Německu šampionát příští týden určitě, že jo? Petře, dobrý trénink, co ty starty, schválně nebo? Ty jsi to užil? Se mi to pokaždý nerozjel. Dobře, co příští týden v Německu? Jo, tam se těším, pěkná trať, velký skoky, těším se. A uvidíme tě ve Vranově? Jo, ve Vranově snad jo. Takže ano, tam pokračuje mezinárodní šampionát boxaru 2016. Kluci, ještě jednou děkujeme. Můžeme jít na vyhlášení, děkujeme. 50 jsou pouze dva, takže na druhém místě 15. A to je Filip Matina. Tak a na prvním místě zlatý pohár medaily dostane na krk Antonín Novák, číslo 29. No a já poprosím v této třídě 65 na šestém místě, aby přišel Tomáš Ptáček. Na páté místo, tam skončil David Šťastný, číslo 221. Na čtvrté místě Jirka Klejšmít, číslo 88. Třetí flek vybojoval Kuba Nevima. Tak a jdeme na dvojku. Stříbrný stupínek vyskočí Josef Štach, číslo 309. Vítěz první rundy, v druhé rundě byl bohužel jako druhý. No a fanfára pro vítěze s číslem 15 Matěj Skořepala. Také 47 bodů, ale druhou rozlišku si pohlídal. Zkusíme 85, kluci, jste tady. Na pátém místě se umístil Daniel Boček. Jdeme na čtvrku, čtvrtý skončil Lukáš Ladma. No a jdeme na bednu, na třetím místě se umístil Láďa Eliáš, číslo 9. Tak a jdeme na druhé místo, číslo 4 Jaroslav Vopršal. Pan místostarosta předá určitě pohár prvnímu a tam poprosím vyskočí David Vondrák, číslo 223. Druhé a první místo, 47 o 2 body více než Jarda Vopršal. Tak a jdeme na kubaturu Hobby MX 2, šesté místo, Obikto David, číslo 499. Jdeme na páté místo, tam poprosím Marek Buřival, číslo 105. Na čtvrté místě Miloslav Uhlíř, motocykl Yamaha 36 bodů. Půjdeme na stupně vítězů, tam poprosím vyskočí Štěpán Postolka, číslo 265. No a na druhém místě číslo 18 Richard Fiedler. A zlatý pohár, zlaté místo vybojoval Tomáš Nibelt, Honda, číslo 42, domácí. Závodník, aplaus, dvakrát 25, 50 bodů, to znamená nenašel přemožitele. Tomáš Nil. A nyní máme před sebou vyhlášení nejlepších 6 kubatury Hobby Open. Na šestém místě poprosím, aby přišel Pavel Křížek, číslo 29. Půjdeme na páté místo, poprosím číslo 1 Pavel Pěnička. A před ním skončil jezdec s číslem 100. A to je Miroslav ze Stoklasa. Poprosím, aby na stupně vítězů se dostavil Michal Plíhal, číslo 28. Půjdeme na druhé místo, tam skončil Petr Machek. Tak a půjdeme na první místo Lubor Kraus, číslo 77, také plný počet bodů, 50 bodů. Zaslouženě se tím pádem stal vítězem této kubatury. No a jdeme na veterán 2. Na šestém místě Martin Švehlák, Pepa Festa. Pětka, bývalý reprezentant Československa Dukla Praha. Na čtvrtém místě Tomáš Kopáček. No a jdeme na bednu. Václav Formánek je tady určitě číslo 166, motocykl Honda. No a jdeme na druhou pozici Petr Kormunda. No a před ním byl, skončil a poprosím, aby tady vyskočil Radek Capka, číslo 15. Stejně jako Petr Kormunda, 47, ale při shodě rozhoduje lepší umístění v druhé rozlišce. A jdeme na veterán 1 klasa.
Na šestém místě David Plšek. Tak jdeme na páté místo Jirka Šerýč. Na čtvrtém místě David Hlaváček. Tak jdeme na třetí pozici. Tam poprosím, aby přišel Josef Nesej. Jdeme na druhé místo. Tam poprosím, aby přišel a umístil se Lubomír Gisler. Tak a jdeme na první pozici. Roman Majer, číslo 55. Tady nebylo co řešit. Suzučka 25, 25, 50 bodů. Tak ještě tady máme ocenit ženy, takže oni byly dvě. Takže Viktory Klérová a Hočková, tam si někde stoupněte, první, druhé místo, ano. Poháry a dokonce tam i budete mít dole potom peněžní prémii, jo, holky. V budově. A ceny od sponzorů. Takže třída MX2 od šestého místa. Petr Grof, číslo 619. Půjdeme na páté místo. Jakub Novotný, číslo 161. Čtvrté místo Martin Vodrášek. Tak a půjdeme na stupně vítězů. Pavel Dvořáček. Tak jdeme na druhé místo po zranění Jonáš Nedvěd. A putovní pohár pro... A umístil se a přijde Honza Vodrášek, číslo 280. 25, 25, 50 bodů. Třída klasa MX1. Na šestém místě skončil nakonec jezdec číslem 150 Dominik Procházka. Páté místo, výborná druhá runda, Vašek Haas, číslo 95. Jdeme na čtvrtou pozici, Michal Bárta. Jdeme na třetí místo, číslo 44, Michal Botroubek, motocykl Yamaha. Druhou pozici, 37. se umístil tam Rudolf Vešta, vynikající starty, vždycky byl dlouho první. Pohár a ten putovní je připraven a odveze si dnes tady Petr Smitka, číslo 8 v tréninkovém tempu.